Best for Soil. Vermikompost. Praktické informace. Dobrý den, jmenuji se Alfred Grant. Toto Best for Soil video vám představí základy pro výrobu vermikompostu a jeho aplikaci. Na konci tohoto videa naleznete dodatečné informace spojené s tímto tématem. Sklédněte také, prosím, další Best for Soil videa zaměřená na kompost a témata spojená se zdravým půd. Kompost je produktem, který vznikl mikrobiální dekompozicí organické hmoty v aerobním prostředí. V závislosti na metodě kompostování, velikosti, intenzitě provozu a použitém materiálu může být produkována široká škála kompostů různých kvalit. Vermikompostování je nejpřirozenější kompostovací proces. Na jeho tvorbě se podílejí epogeické žížaly, například žížala hnojní. Je důležité, aby teplota při tomto procesu nepřesáhla 35C, jinak hrozí usmrcení žížal. Vermikompost má nejvyšší mikrobiální diverzitu a je považován za efektivní při potlačování některých patogenů. Nedochází při něm ovšem k likvidaci plevelů. Z toho důvodu je ve větších produkčních systémech doporučena kombinace termofilního kompostu a vermikompostu. Vzhledem k unikátním vlastnostem vermikompostu není běžné jeho využití jako u běžného kompostu a není aplikován na pole ve vysokých dávkách. Kromě mikrobiální diverzity má vermikompost vysokou koncentraci živin ve formě jednoduše dostupných pro rostliny. Navíc vermikompost obsahuje značné množství fytohormonů, jako například auxin, gibberelin a vermi Vermikompost má vyšší kvalitu než termofilní kompost. Jeho výroba ovšem vyžaduje významně vyšší úsilí. Tím pádem je vermikompost často využíván u plodin s vysokou realizační cenou, jako například při pěstování sazenic, v zahradnictví, ve v sadech a dokonce na golfových hřištích. Na orné půdě aplikace vermikompostu na bázi kompostovaného čaje, takzvaně kompostý a využití přimoření osiv může být využita ke zlepšení zdraví půd i s nízkými aplikačními dávkami začínajícími na jednom litru na hektar. Většina členských zemí EU nemá zavedené téměř žádné specifické regulace spojené s výrobou vermikompostů. Obzvláště při venkovní výrobě nevzniká zápach ani nedochází k vyplavování živin. V regulacích některých zemí EU je vermikompost považován za hnojivo na místo kompostu. Oproti termofilnímu kompostování pro vermi kompostování není vyžadován žádný minimální objem. Během první termofilní fáze dochází ke zničení semen plevelů a potenciálních patogenů rostlin a člověka. V této fázi také dochází ke štěpení materiálu, jeho homogenizaci, zimnění a stabilizaci. Bez těchto procesů by docházelo k nadměrnému zahřívání materiálu během vermikompostování a k usmrcení žížal. Pokud mají být žížaly krmeny přímo zdrojem pro výrobu kompostu, koňský, kravský nebo ovčí hnůj je dobrým zdrojem. Pokud vermikompostování předchází termofilický proces, organické vstupní suroviny mohou být rozmanitější. Materiál, který se přidává žížalám, by měl mít poměr uhlíku a dusíku 25 k1. Dosažení optimální produktivity žížal může být dosaženo pouze zavhodných podmínek v okolním prostředí. Dosažení optimální produktivity žížal může být dosaženo pouze zavhodných podmínek v okolním prostředí. Tyto podmínky by měly být monitorovány a pravidelně regulovány. Teplotní optimum se pohybuje od 15 do 30 stupňů Celzia. Hraniční teploty pro přežití žížal pak mezi 0 až 40 stupňů Celzia. Vlhkost by se měla pohybovat mezi 60 až 80 Kyslík musí být v místě vermikompostování kompostování dostupný neomezeně po celou dobu. To je zajištěno správným provzdušněním kompostu. Podestýlka musí mít vhodnou fyzikální strukturu. Hodnota pH by měla být v rozsahu 5 až 8 a obsah soli by neměl být příliš vysoký. Profesionální vermikompostování probíhá po celý rok. V případě, že místní podmínky neumožňují produkci v zimním období, výroba může probíhat uvnitř. V systémech produkce v uzavřených prostorech roste zájem o zařízení s nepřetržitou výrobou. Kromě samotné výroby těchto kompostů je také nezbytné sledovat kvalitu vyráběného kompostu. Na toto téma jsme také připravili Best for Soil video. Regulace související s aplikací vermikompostu jsou odlišné pro každou z členských zemí EU. Obecně je vermikompost považován za kompost nebo hnojivo. Tím pádem při jeho využívání mohou platit různá pravidla a provozovatel musí dbát na dodržování těchto předpisů. Kromě aplikace jako hnojiva se vermi kompostů z důvodu vysokých nákladů na produkci často používá v malém množství. Extrakty jako například kompostové čaje jsou využívány při ošetřování osiv, aplikovány jako listová potrava nebo jako půdní inokulant. Vermikompost také může být aplikován přímo při setí jako doplněk půdních substrátů nebo jako stimulátor ve vinicích a sadech. Produkce kompostu je procesem, který vyžaduje mnohé vědomosti a zkušenosti k výrobě kvalitního materiálu. V případě, že se chcete dozvědět více informací o kompostu, neváhejte navštívit webovou stránku Best for Soil kde můžete nalézt dodatečné zdroje.